Milí snoubenci, dovolte, abych vás přivítala zde v Zámeckém parku v Habrovanech. Tento krásný den, který je významný nejen pro vás, ale i pro všechny zúčastněné. Váš příběh se začal psát roku 2017 v Německém království. Za ta léta jste procestovali kus světa. Byli si parťáky na horách, na vodě, objevili spoustu krásných míst, nových koníčků a vytvořili množství společných zážitků. Vojtěch naučil Mišku, že není nic nemožné, stačí jen trošku chtít a každý sen se může stát skutečností. Miška zase naučila Vojtu, že život není jen práce, stejně jako sushi není jenom ryba s rýží. Vzpomínejte rádi na den svého sňatku, den velikých nadějí do budoucna a veliké lásky, která je spolehlivým průvodcem života. This is how it starts. A candle in the dark. On and on and on. This is how it starts. Gentle pull on your heart. Find out what you are. This time feels different.